absolutní vítězka 49. ročníku mezinárodní klavírní soutěže Virtuosi per musica di pianoforte. Plný sál Severočeského divadla v Ústí nad Labem sledoval brilantní výkon, kterým Sára zakončila koncert vítězů. Jde o první vítězství českého soutěžícího po 5 letech. Já musím říct, že jsem to nečekala, že jsem sem prostě jela, abych si to užila, protože ten sál je tak nádherný a i klavír je úžasný a skvěle se na něj hraje, takže jsem sem opravdu nejela kvůli nějakým cenám nebo takhle prostě, abych si zahrála. Koncertu se zúčastnil i Václav Šmerda, který soutěž v roce 1968 zakládal. To, že vytrvala a její mezinárodní jméno i úroveň soutěžících roste, ho potěšilo. Mě ten výsledek skutečně těší, že výsledky soutěžících žáků jsou stále stoupající. To je asi smysl soutěže. Šestým rokem stojí za bezchybnou organizací soutěže ředitel základní umělecké školy Evy Randové v Ústí nad Labem. Úroveň závěrečného koncertu i jeho prestiž roste i díky účasti divadelního orchestru. Už čtvrtým rokem zahajujeme tady zde v divadle koncertem s orchestrem Severočeského divadla a mám i teď takovou zpětnou reakci, že tento ročník snad byl asi nejlépe zorganizovaný. A dobrým ukazatelem je i zvyšující se účast nejen zahraničních, ale i českých soutěžících. V loních bylo 10, letos je účastníků českých 20. Generálním partnerem akce byla společnost Net4Gas a akci finančně podpořil také Ústecký kraj. V tomto ročníku se jich přijelo 61 mladých umělců z 15 zemí a myslím, že je to vynikající reklama nejen krajského města, ale celého Ústeckého kraje. O prestiži soutěže Virtuosi per musica di pianoforte svědčí i to, že je součástí projektu Rodinné stříbro kraje. To sdružuje významné kulturní i společenské akce celokrajského i nadregionálního významu.